Tak jdeme na váhu 16. dvojici. Přípravka 54 kg. Rou červeném. Dimitri Fizer. Adamastian Liberec. A proti rohu modrém Sebastian Moravec. BC Česká Kamenice. Přípravka 54 kg. 3x1 minuta. Sekundanti, Rybolný Prpéko. Prvé kolo mají za sebou hoši. Váhy 54 kg a Bentemová. Rou červeným borec Dimitri Fizer. Odchovanec klubu Adamasta Liberec. A jsem kotě má dva zápasy, dneska boxuje třetí. Sekundanti, ring volný, druhé kolo. Thank you.
sekundanti z rinku, ring volný pro třetí kolo. Tak si počkáme na součet bodů, pan rozhodčí, spravedlivý supervizor Jara Brožek oznámí za chvilku hlasateli, kdo vyhrál. Takový je postup. Upozorňuji, že po 19. dvojici bude 15-minutová přestávka na doplnění ingoustu do počítače a tak. Jo, bude to bude. Pak to bude většinou počíslovaný. V tomto souboji vítězí konec rohu. Červeném Fizer Dimitri. Odchovanec libereckého boxu. Bude to všechno své jistě, že vyberá najít.